Čo sa tento kurze páčilo? Juraj, na tomhle kurze se mi líbilo. Je to strašně osobní, teda aspoň pro mě. Vím, nebo to, co jsi říkal, v podstatě tam někde je a já to vím a vím, že to nedělám někdy úplně dobře. A asi jsem to potřeboval hodně oživit, nakopnout, abych to mohl zase otevřít ty témata a řešit to. Super. Já doufám, že za rok to bude o něco lepší. Prečo by si tento kurz odporúčil ostatním ľuďom? Protože to lidi, co o sobě neví, jak jsou v podstatě sami k sobě a tím pádem i k ostatním jakoby nedobří nebo nechovají se sami k sobě zodpovědně, aby mohli v životě žít aby ten život pro ně byl jako dobrý, tak je tohleto prostě jim to otevře oči. Super. A aký máš osobný vzkaz pre mňa? Pro tebe. Těším se na příště. Tak super. Ďakujem. Pecka, díky moc.